No tuhle zahradu mám hrozně ráda, hlavně z World Festu, na který sem každý rok jezdíme. Vůbec je sympatický, že tady na hradě se děje strašná spousta věcí, mám takovej dojem. Ano, to máte pravdu, koná se tady spousta věcí. Teď začátkem července budou výlety do francouzské minulosti. 6. července zde vystoupí kapela Hradišťan. No a potom také kulturní akce pro děti jako Letohrádky, v srpnu tradiční benefiční koncerty pořádané Lučkem Velem, no a v září teda již zmiňovaný World Fest.